Jsme na místě číslo 17 u týmu Radical Scrub Bites. Ahoj Michale. Čau, čau. Ahoj. Jak jsi spokojený s losem? No, úplně spokojený nejsem. Můj cíl byl si vytáhnout něco na hloubce, na druhé straně jezera. Ale ještě jsme z toho vybruslili docela dobře. Jsme u břehu, můžeme chytat pod břehem, takže snažíme se vytěžit z mála maximum. Já vím, že ty jsi sem jezdil, takže máš zkušenost, že tady ty ryby pod břehem kousnou? No, mám zkušenosti právě z té hloubky, kde chytám i pod břehem hnedka. Tady na Mělčině musí se ty ryby rozjet a potom berou. Takže co se týče jakoby toho, co máš pod vodou, tak je mělko všude? Nebo mám tady maximální hloubku, mám 3 metry. A nějaký zlomy zajímavý? No, mám tady lavice do těch 2 metrů zhruba. Takže jako vymyslet se toho dá hodně, no. Čekám, až přijede ryba. Dobrá, dobrá. Atraktivní nástrahy všechno, nebo případně něco sušího na nějaký mohikána? Zkoušíme úplně všechno, víceméně začínali jsme atraktivníma a teďka už jako zvolňujeme, nedipujeme, neboostrujeme, neobalujeme a zkoušíme prostě, jestli ty ryby jsou opatrné, malý nástrahy, nebo naopak jsme zkoušeli hrozně velký. Takže zkoušíme všechno. Tak ona by mohla přijít třeba největší ryba závodu. Stačí jedna dvacka, je to bedna. To je taky pravda, ještě pořád je to otevřený. Přesně tak. I jedna, dvě ryby to dokážou změnit. Krmíš hodně nebo málo, to si říkal, už myslím možná i... No, krmíme víceméně peletama hodně. To zkouším jedno místo, to krmím non-stop prakticky a zbytek jako víceméně už jenom jako pár koulí. Nic velkýho. Dobrá, tak já ti děkuju, budu ti držet palce, ať se ryba povede. Jo, díky. Měj se, ahoj. Čau, čau.